Sponzorem pořadu Celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image. Dobrý večer, a kdo tu brečel? No, Rudíček. Zdravím vás, Korde, zase na těch celebritách po týdnu, očko, a mám tu aj ten hřebínek. A víte, na koho dneska budu potřebovat ten hřeben? Na ty rozcouchané celebrity. Bo dneska to tu bude, Korde, všecko o bobách. Máme Agatku Hanychovou natočenou, normálně o půlku se jí zvětšili airbagy. A pak tu máme Teresku Černogovou, jo, ta zas by to chtěla zmenšit o dvě numera. A máme tu aj Martinku Gavrieli, ale aby těch bab tu v tým krásným baru, koko, jo, to se píše co, rozumíš, aby jich nebylo moc, tak pojďme na první reportáž a podíváme se za takýma synkama šikovnýma na křest takého kalendáře. A víš, koho tam najdeš? Kajakář Hradílek s dobrou erekcí, teda reakcí, sorry. A pak tu máme aj Knapkovu, další takovou fajnou kajakářku. A dokonce tam budou aj krásné kočky, které se mají radi, Maki a Kiki. Nebo Kiki a Maki, no to je jedno. Čumte na to, startujou celebrity a já vám přeju, co? Fajnou čumendu! Ondřej Pýcha nafotil kalendář se 13 známými sportovci. Co pak ale rok 2013 bude mít 13 měsíců? Na jednom měsíci je dvojice Kiki Maki, beach volejbalistek, tak proto 13 a ne 12. Pro mě tohle je kalendář, za kterým si stojím od A až do Z, takže od ledna až do prosince. Aha, a zdá se, že voda smíchaná s glycerinem kvůli třpitivému efektu a asistentkami, které Ondřej pro svůj záměr použil, postavil do pozoru i některé sportovce. Tak vzhledem k tomu, že tam byla voda a vlastně ta asistentka nás průběžně postřikovala a namáčela, tak jsem si jednou, vlastně jsem byl jenom ve spodním prádle, tak bylo všechno mokrý najednou, no takže. Dokonce v tom našli nakonec i zalíbení. Že to bylo příjemné, že jsme si dokázali jako povídat nejenom vyloženě k té fotografii, ale já vždycky, když s někým takhle spolupracuju, tak potřebuji mít ten bezprostřední kontakt, ne aby to bylo opravdu jenom jako na profesionální bázi a to si myslím, že bylo a bylo to krátký, takže si myslím, že to je pro nás úplně nejdůležitější. A lehké to neměly ani některé sportovkyně. Plný očekávání úžasného focení s Ondřejem Pýchou. A jsme byli mokří od hlavy až k patě a já jsem přišla vlastně, měla jsem vyfoukaný vlasy a na začátku mě zlili vodou, tak to byla taková zbytečná práce. Kiki a Maki, naše beach volejbalistky, si zase vychutnal moderátor v úvodu tiskovky, když je představili jako dvě v jednom. Žije ve dvou takhle. No tak my jsme už jako trochu zvyklí na to částečně. Občas si taky postěžujeme, že vždycky je to takový jako přesně tam už řeknu jménem společně jedním dechem, ani nevědí, kdo je kdo, ale už je to tak prostě, takže nám to ani nepřijde. Kdo je výborným sportovcem, ale tak trochu polínko na focení, že by sám geniální fotograf? Oni do toho všichni šli, protože věděli, že všichni budou za chvilku hotoví. Já jsem měl jasný koncept s tou vodou, respektive s tím rozprašovačem. Ale já sám jsem měl největší práci hned u prvního focení s Tomášem Rolínkem, protože den předtím mě odvezli s nareženýma žebrama z fotbalového hřiště a já jsem dostal týdenní klid na lůžku. A musel jsem se na plac dostat v leže na zadním sedadle auta. Všechno mít připravený a v podstatě přijít jenom na plac a pod práškama ho nafotit. Paradoxně na práškách nakonec málem skončila Mirka Knapková. Vlastně tam šlo o ten pohyb, takže jsem musela do nekonečna pořád házet takhle hlavou. Takže jsem potom odcházela, motala se mi hlava. Viděl jsi toho Vávru? Prýže se při tom focení normálně vzrušil, no. A víš, co je škoda? Že to nikdo na tu kameru, kurde, nenatočil.
ti říkám, to by na YouTube mělo kurde 10 milionů shlednosti, no? Jak ty kule? No, prosím tě, udělej mi tam jedno presíčko, jo? Díky moc, no. On je strašně rychlý, ten číšník. Já už tu 2 hodiny čekám na pivo, chápeš to? Nevadí. Ale teďka bacha, pojďme na další reportáž na Martinku Gabrieli. Vzpomínáš si, uvaděla ten top star, pak VIPčka, potom kurde byla v tom hotelu, kajsik v Paradise. No, všecko skončilo, rozumíš? A včel teďka co? No doma baba žehli, utírá okna, vytírá okna a pere trencle tomu trejnovi, jak on se jmenuje, no. Tak se podívej, co ona vlastně robí. A já se zatím naučím bubnovat na vánoční kule. Martina Gabrieli si po konci hotelové reality show začala užívat spoustu volného času a tráví ho po večírcích a koncertech. Já jsem v tomhle úplně šílená, já jsem prostě jako úplně jako negramot kulturní. Já nikam moc nechodím, za koncerty mě líto vyhazovat peníze, takže já jediný, co dělám, že dělám vždycky doprovod Markusovi, který se v tom orientuje, vyzná se v tom a ví. Nedostatek práce se na Martině podle jejich slov začíná podepisovat. Cítí se mladší. A nebo možná jenom přivírá. Krom toho, že jsem nabrala se 4 kila, nic moc, protože vlastně pracuji jenom jednou týdně, tak jsem spíš taková jako kochta domácí, když se starám o dům a vařím a o děti a tak, takže já vlastně teď odpočívám, já jsem 2 roky fakt makla jak šroub, spala 3 hodiny denně, takže já se teď užívám a ten pracující je spíš Markus, takže já jsem ta žena v domácnosti a vyhovuje mi to. Spousta volného času a kila navíc jsou ideální podmínky k početí nového potomka. Tentokrát nazvaného Traněte. Tak chtěli bychom, ale tak to není věc, která by se dala plánovat a hlavně už nejsem nejmladší, je mi 34 let, jo. Martina se o mimino snaží s Markusem, zpěvákem kapely Embassy. Z předchozího manželství má už 9letého syna Antonia a 12letou dceru Jessiku. Ta už je ve věku, kdy se z holčiček stávají modelky. Bude Jessica po mamince? Hele, já vůbec nemám ponětí, co z ní bude. Jako, to je tak neřízená střela, že já prostě vůbec nedokážu odhadnout, co by z ní mohlo být, protože to je pankáč, takže mám obavy vůbec, aby se jakoby dožila 18, protože mám opravdu s ní velký problémy. Ona teda asi má být pokom, protože moje puberta taky neproběhla úplně hladce. A její tatínek je taky taková neřízená střela, takže ona je prostě taková svátaněná. Tím jí jakoby nechci pomlouvat, je to moje dítě, miluji. O divoké minulosti Martiny víme všichni svoje. A jak se zdá, ani v tomto případě nepadlo jablko daleko od stromu. To já jsem úplně taková, taky jsem byla, jako, že jsem si dělala, co jsem chtěla, ale dala jsem se usměrnit, ona ne. Takže fakt jako se bojím toho, co přijde. A to jí je teprve 12. Čo mi na celebrity na očko s Rudičkem. To byla Martinka Gabrieliho, já se za chviličku odskočím na malou, nezabírej ty, ale až za chviličku. Ale teď se včel podíváme na další takovou jednu krasavicu českého malého showbiznesu, jo? Taká celebritka Agatka Agatka Hanichová. Děcka, ona má nový kalendář, taky hambaty, normálně 12 měsíců, chápeš to? 12krát nám tam ukazuje svoje krásné tělo, no. A přišel aj prachář za 100 000 na ten křest, no. Tak se pojďte podívat, co tam ta Agatka vyvadila. Je už tam volné? A, synek je asi na velké, no. Počkáme. Prosinec se každoročně nese v duchu křtů nejrůznějších kalendářů, no a jeden takový nafotila i modelka a skandalistka Agáta Hanichová. Po třetí pro stejnou firmu a opět s vláčky v pozadí. Protože konečně mi slíbili, že budu moc být nahá, ale zase to nevyšlo, takže já doufám, že příští rok. Těžko říct proč, ale Agáta měla hroznou potřebu se odhalit a všem nám ukázat to, co je momentálně skryto jen pro Jakuba Prachaře a Sinátora Krišpína. I když to nevyšlo, je prý spokojená. Akorát mě trošku mrzí, že to není víc odhalený, než jsem chtěla, ale to jsem já jsem divná, normální modelky chtěla, aby to bylo zahalený, já to si opačně, ale myslím, že jsem takový něžný. Když nevyšla nahota, když to vlastně není podle Agátiných původních plánů, položme si otázku, proč to vlastně nafotila? Pro peníze. To vůbec není o penězích, to je jakoby o těch vztahách, co máme se sebou. A na vztahy to je Agáta expert. Alespoň co se letošního roku týká. Její nový přítel Jakub Prachař si začátek křtu nechal ujít. A nejdřív to vypadalo, že ne z pracovních důvodů. Kdo ti dneska hlídá? Kuba. Jak to je teď mezi váma? Se mnou a Kubou, dobrý.
Takže už ti hlídá i, jo? Chůva? Chůva je kdo? Ne, říkala Chůva. Jo, Chůva, já jsem rozuměl Kuba. Chůva hlídá. Tak to se omlouvám. Se mnou a Chůvou je to dobrý. Tuž. Dole je též obsazen, nechápeš to? Musím zase nahoru. No, ještě korekte Agatce Hanichové. Synci, za tou kamerou, co jste tam měli stát, můžete mi kurde říct, jak to, že nemáte natočeného toho prachaře? Ta kurde Agata ho poprvé vyvenčí do společnosti a vy ho nenatočíte? Dostanete do držky, to vám říkám, kurde. Jste bezprený. No, tak, ale včil, očkej, já to zkusím. Synku, dělej, makej kurde, třebu. No tak teď se pojďme podívat na další takovou krasavicu. Spravíme si chuť s Tereskou Černochovou, rozumíš, tou krásnou zpěvačkou, která má ty krásné hlasivky, jo? A ona děcka normálně je sama, jo? Chce mít děcko, ale bacha, ona už má koně a psa. Tak mi řekni, jak to ta Tereska korde chce všecko dokupy zvládnout, no? To jsou fakt zvědavy. Čum na to. Dělej, já už to nevydržím. Tereza Černochová platí za jednu z nejlepších českých zpěvaček, přestože v anketách ani na honorářích to vidět není. I tak má ale zajímavé novinky. Mám koně novýho. To je asi tak celý, co je u mě novýho a stále pokračujeme v procesu nahrávání desky. Nebude asi úplně taková jakoby popová deska. Uvidíme, co na to ostatní osazenstvo řekne. Novou desku Terezini fanoušci očekávají už dlouho. Jestli se do ní nějak promítne kůň, můžeme jen tušit, stejně jako to, jak se dají obě věci najednou zvládnout. Tak já si myslím, že teďkonc to bylo docela v pohodě, protože 3 měsíce jsem prakticky neměla skoro vůbec práci. Český showbiznis je po vzoru všech jiných krutý. Vydělávají parazitující celebrity a zpěváci, co umí jen zpívat, se prostě musí uskromnit. Žila jsem z dobré vůle. No, takzvaně jsem vyčerpala všechno, co jsem měla a teď doufám, že zase načerpám zpátky. Tak, teď se musím teda ale hodně, ale sakra otáčet, no, tak doufejme, že budu trošku optimističtější po novém roce, protože musím i tu desku samozřejmě nějak finančně podpořit a to se asi nestane nějak jinak, než že to takzvaně zacáluju já. Jiné dámy, které se u nás v celebritách taky občas objevují, řeší svoje chudší časy přes movitější partnery. Tereza má ale přítele s charakterem, který si nevydržuje, vlastně hned 2. Já mám svýho přítele, takzvaně nejlepšího přítele, a to je můj 4nohej voříšek, kterýho mám půl roku z útulku a teď jsem ještě přebrala 4nohého koně, takže už mě chybí jenom to dítě. O Terezině touze po dítěti se ví, to není nic nového, ale kůň ani pes nejsou těmi pravými partnery. Já už ho chci teda hrozně dlouho a abych jako byla v klidu, tak učím dětskou školičku hudební přípravku, že mám 5 dětí od 3 do 6 let, tak aspoň tak nějak. Jako antikoncepce to teda vůbec nefunguje, vůbec, naopak. Viděl jsi to normálně, Tereska Černochová, taká kočka, rozumíš, taky materiál a ona nemá nikoho na oplodnění. Ty Teresko, já mám celý příští týden volno, jo, zavolej Rudičkovi, já ti helfnu, no, díky moc, to je jako po hodině mi dáváš kafe, jo, chápeš to, dívej, obsluha v koko, kurde, no, po hodině ti dají normálně studené kafe, no nevadí. Tak děcka, to je všecko, jo, já si jdu vychlastat to moje presíčko. A vy zase čumte příští týden na očko, jo? A dupejte nám tam na tým Facebooku líke a to se mi líbí. No a zase za týden fajné reportáže v úterý 21.45. Zdůř. Čemu jsi mi nedal lžičku? Jo, ji mám vedle? Do lžičky. Hej, a ještě tam mám vlas, to chci vrátit. Dělej, znovu rob. We'll be right back.
Sponzorem pořadu Celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image.